Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího dílu pořadu V souvislostech. Dnes si připomeneme smutné výročí. Před 3 lety zemřel první český prezident Václav Havel. A my se zajímáme, jak jeho jméno v současnosti možná dělí českou společnost a proč. Proberu to s bývalým předsedou české vlády, s dlouholetým senátorem, vysokoškolským pedagogem Petrem Pithartem. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Pitharte, když jsem řekla, že jste vysokoškolský pedagog, ono to logicky znamená, že pracujete i s mladými lidmi. Zajímají se o to, kdo byl Václav Havel? Já to musím v nich trochu vzbuzovat, ten zájem. Dneska není doba, kdy si někdo koupí těch kolik 9 nebo kolik svazků v té krabici sebraných spisů Václava Havla. Ale když já je uvedu na nějaký zajímavý problém, na nějakou zajímavou historii nebo i historku, tak ten zájem je velký, ale samo ze sebe to moc nejde. Ono se taky dneska moc nečte, že jo, nebo čte se z obrazovky počítače, a to je něco trochu jiného. Ale víte, to všechno záleží na tom, jak to téma Václav Havel těm mladým lidem uvedete. A já si myslím, že to docela umím, a pak oni jsou zvídaví a rozumí tomu, o čem je řeč. Když říkáte, že víte, jak zaujmout pro Václava Havla, nebo říci, kdo to byl Václav Havel, tak co je nejvíc zajímá, nebo čím začínáte, když o něm mluvíte? Já se snažím vysvětlit tu záhadu, jak to, že člověk tak vlastně, nechci říct bojácný, ale takový plachý, zdvořilý, jakoby ustupující tlaku, jak mohl získat tak obrovskou autoritu třeba nad těmi plnými náměstími. Jak to, že byl tak nenahraditelnou autoritou v Občanském fóru. Kde se v něm ta síla vzala? No, vzala se v tom, že věděl, že je schopen a ochoten oběti a ručit za ty své názory tím, že šel 3x po sobě do vězení. Já vždycky říkám, v tom disentu to bylo tak, jako ocitnout se tam jednou, to nebylo tak těžké a mohla to být i náhoda. Ale po druhé a po třetí, to už vyžaduje opravdu velkou odvahu a velkou ochotu k oběti. Ono bez oběti prostě nic není. A to slovo dneska jakoby mizelo ze slovníku, jako kdyby bylo příliš jako vznešené a vysoké. Oni jsou i malé oběti, větší v občanském životě, v politickém. A on za sebou měl tu jistotu ověřenou těmi 3 těžkými pobyty ve vězení, že prostě necouvne. A to je zdroj jeho odvahy a jeho autority. On sám svou náturou, svým habitusem vůbec takový není. To by mě zajímalo, protože vy jste ho zažil osobně i jako kolega, když jste, myslím, politik, když on byl prezident, vy jste byl předseda české vlády. Jak se s ním spolupracovalo? Říkáte plachý? Já vám řeknu jednu historku, ještě jsem ji nikdy nevyprávěl. Dal si se mnou nějakou schůzku, pracovní setkání, někde na Malé Straně v hospodě. Já jsem si říkal, musím tam být samozřejmě dřív, prezident nemůže se stát, aby on na mě čekal, tak jsme vyjeli hodně brzo, já jsem tam byl za 10 minut celá. A on tam byl. A omlouval se, protože věděl, že mě to je prostě trapné. A my jsme měli za rok podobnou schůzku a já jsem říkal, tak tentokrát Václavě mě nedoběhneš, byl jsem tam o 15 minut dřív. A on tam byl. Prezident. Rozumíte? Takže byl i pokorný svým způsobem. A byl pokorný, on věděl, že mě to způsobuje rozpaky a on se ještě omlouval, já jsem se omlouval. To ho velmi vystihuje. Tato, ano, to je prostě taky slovo, kterého se lidi pomalu už bojí, pokora. Ale on toho byl úplně zosobněním. I to měl v tváři a v gestech. A no, tak si ho ještě pamatujeme. On byl prý, ale taky nesmírně tvrdohlavý. Možná, že byl problém občas skřížit názory nebo prosazovat něco, co on nechtěl nebo s čím nesouhlasil. Ale on si dal na čas, než ten názor, za kterým pak tvrdě stál,
než si ho osvojil. A on byl ochoten vyslechnout spoustu lidí a slyšet protichůdné názory. A pak se v jednu chvíli musel na něčem ustanovit. Je politik, a když už se ustanovil, tak na tom stál. Ale nikdy neprosazoval agresivně své názory. Nikdy. Nikdy nepoužíval takové věci jako nálepkování těch druhých, nebo prostě takový ten jazyk, který teď se tady rozplemenuje. Já jsem z toho úplně nešťastný. Jak se vy teď myslíte možná tu nálepku havlisté nebo havlojidi, protože vypadá to, já jsem na začátku taky řekla, že jméno Václava Havla, ať už on chce nebo nechce, nebo by chtěl nebo nechtěl, prostě dělí českou společnost. Čím to je, myslíte, že právě určití lidé přicházejí s těmi nálepkami a snaží se říct, oni jsou takoví, my jsme jinde? Česká společnost byla vždycky polarizovaná, ale nějak to nebylo moc vidět. A teď je to vidět čím dál tím víc. A obávám se, že se jakoby znovu rozhoduje na té křižovatce, odkud jdou ty dva základní směry. Jestli opravdu chceme být součástí západní civilizace Evropy, a nebo jestli zjišťujeme, že to je moc náročné a pořád po nás něco chtějí a pořád nás peskují, že třeba neumíme hospodařit s jejich penězi. Tak jestli necouváme bezděčně, a no, couvat můžete kam? No tam, kde jsme už byli, východním směrem. Proto já jsem zaskočen ochotou tolika lidí chápat třeba Putina, rozumět mu, ne, že by rovnou říkali, že souhlasí prostě se zabráním Krymu, ale mají proto tolik vstřícných argumentů, já to vůbec nechápu a říkám si, že se něco děje s touto společností a samozřejmě ten Václav Havel je na ráně, na něm se to jako může docela dobře poltit, ale to ještě neomlouvá třeba filozofy, aby používali ve svých textech slovo havlisté. To je podle mého názoru úpadek neodpustitelný. Když jste mluvil o tom, že jde o možná pověst Česka v zahraničí, o to, jakým směrem se ubíráme, všeobecně se ví a taky respektuje, že Václav Havel otevřel tehdejšímu československou bránu do západního světa. Teď, když sledujete některé aktivity určitých diplomatů nebo představitelů české diplomacie, se jeho jméno svým způsobem oslabovalo, nebo odkaz, který nám tady zanechal, to znamená boj za lidská práva, za svobodu, za demokracii i v zemích totalitních, který podle některých lidí nestojí za to, abychom si rušili obchodní plány. Myslíte si, že v tomto ohledu ten odkaz Václava Havla může být hodně oslabený, že to hrozí? Ano, to co jste řekla, byla vlastně asi největší zásluha Václava Havla. On dodával našincům vnitrozemský stát, obklopený věncem hor, nepřátelé zprava zleva. On nám dodával odvahu jít do světa, nebát se, nabít sebevědomí. A my jsme ten náročel nějakou dobu s ním, ale pak jako kdyby po chvíli ztratil odvahu, je to náročné, moc náročné na nás a tak jako kdyby prostě couval. A jestliže tedy couvá, no tak pak musí si najít důvody, proč Václav Havel to přeháněl a proč to bylo příliš ambiciozní a nerealistické a nevýhodné obchodně. Ty důvody pak hledáte a když je začnete hledat, tak je vždycky najdete. Jako teď, jako kdybychom dávali najevo, že už nechceme dál jít do toho světa s ním a že se raději vracíme domů. Někteří politici říkají, podívejte se do Německa, Angela Merklová, ta jezdí do Číny, často hájí tam své zájmy, další západní politici také nemají s tím vůbec žádný problém. Proč bychom měli mít ten problém my a naopak Václav Havel za jeho doby, ani on, ani žádní jiný politici z Česka takové vztahy nebudovali a je to chyba. Vy si to nemyslíte? Já mám
pocit, že oni to možná, ti naši politici, ani neumějí. Já jsem měl mnoho setkání s Číňany a s představiteli represivních režimů. A já jsem si vždycky našel vhodnou příležitost, vhodný čas a naprosto otevřeně jsme o těch věcech mluvili. Třeba jsem začínal tím, že i my máme problémy a jsme teď kritizováni třeba Komisí pro lidská práva při OSN za to, jak nakládáme s romskou menšinou. Dal jsem najevo, že my nejsme samozřejmě nějací bezchybní. Připravil jsem si pro to půdu a pak jsem prostě řekl, co jsem chtěl. A nikdy to nemělo žádné ekonomické důsledky, to se prostě strašíme. Ono je to nepohodlné a nepříjemné říkat těm lidem takovéhle věci. Do očí. To musíte umět. To musíte umět. Například vhodná příležitost je s prominutím při jídle. To můžete říkat věci, které při tom, jak sedíte v těch křeslech proti sobě, se říkají hůř, ale můžete říct všechno. Já mám pocit, že oni to buď neumějí, anebo se jim to zdá příliš nepříjemné. No, já to nechápu. Podívejte se, my jsme měli, když jsem byl předseda Senátu, tak byl sjezd tibetského exilu. 2 dny byli v Senátu Tibeťané z celého světa. Běloruská opozice, běloruský exil měl v Senátu sjezd. Byli jsme hostitelé, nic se nedělo. Samozřejmě nemusíte tomu dělat nějakou publicitu, ale všichni to ví, že to tak bylo. A teď najednou se ukazuje, že oni říkají někteří, ti politici v té Číně, i věci úplně nadbytečné, které by vůbec snad ani nemuseli říkat. Přece dneska nikdo na světě nemluví o tom, že Tchaj-wan je součástí Číny. Mluví se o jedné Číně, ale o dvou systémech, režimech a ty naši jdou dál, než je běžný úzus. Tak to je úplně nepochopitelné. Že čekají nějakou prémii za to, že jim někdo podepíše něco, co by nepodepsal, nějaký vstup investorů nebo co, nechápu. Václavu Havlovi se taky často vyčítá, že ve své době, tedy na začátku 90. let, neprosadil zákaz komunistické strany. Že nepodpořil to, aby lidé, kteří byli součástí tehdejšího komunistického establishmentu, nomenklatury, aby prostě alespoň někteří z nich skončili ve vězení a jasně se řeklo, za co můžou a za co nesou zodpovědnost. Zpětně viděno, myslíte si, že je to chyba? To je několik věcí najednou. Zakázat komunistickou stranu. Kdo ji měl zakázat? Já vás nebudu zkoušet, ale kdo zastavuje činnost politických stran? Činnost politických stran zastavuje nejvyšší správní soud. Nejvyšší správní soud, ale na návrh ministerstva vnitra. Na nejvyšší soud jsme po listopadu čekali 10 let. Na ústavní soud jsme čekali 3 roky. Ani ten to nedělá normálně. Parlament to odhlasovat nemohl, protože byli komunisti. My jsme je potřebovali, aby schvalovali volební zákony, aby jsme mohli mít začátkem června první svobodné volby. To by se musela naplnit představa, taková existovala, byli to jednotlivci a tím mluvili o direktoriu, rozehnat to federální shromáždění, rozehnat, jako rozehnali ti vojáci v Petrohradě Dumu. Ten velitel jim říká karaulu, stál na to kančať. A pak teda zřídit nějaké direktorium, nevím, kdo by ho zřídil. Pochybuju, že Václav Havel by byl ochoten stát se šéfem direktoria a jedině tak si dovedu představit, že by nějaká instituce mohla komunistickou stranu zakázat. Kdo? Teď další, oni nám tu moc předali, my jsme jimi nevytrhli z ruky, oni ji pustili na zem. A to není pak jednoduché. S nima vyjednáte doplnění vlády a pak je pošlete a za dveřma je zavřete. My jsme potřebovali, aby to federální shromáždění pracovalo. Do těch voleb přijali řadu zákonů, které my jsme po nich chtěli. A oni plus minus je přijali tak, jak jsme je chtěli. Oni měli v ruce zbraň,
mimořádně silnou. Oni mohli prostě nepřijít na to, na tu schůzi. A to federální shromáždění by bylo neusnášení schopné. A co byste dělala v tu chvíli? Neměla jste žádné volební zákony nové? Jak byste ten parlament obnovila? Kdo by ty volební zákony sformuloval? Podle čeho? O tom lidi vůbec nepřemýšlejí. A pořád říkají, mělo se to zakázat. Skoro jako kdyby kdo? Václav Havel tehdy mohl všechno. No ano, ano. Jako kdyby, já říkal, ano, otevřít okna Pražského hradu a vyhlásit nad střechami malé strany. Zakazuje komunistickou stranu. Jinak to prostě nemohlo být. No, ten systém se zhroutil, nepovalili ho disidenti. Zhroutil se sám, my jsme byli akorát připraveni na to, abychom docela rychle, elegantně a docela někdy i vesele to všechno bez nějakých vnitřních svárů převzali. To byla zásluha disidentů, převážně tedy chartistů a Václava Havla, který to všechno režíroval, ale ten režim se zhroutil sám. Jedině Poláci si ho zbořili, ale všichni ostatní jsme se vezli s tím, jak vlastně ztratil důvěru sám v sebe. Kdybyste měl říct, co z toho odkazu Václava Havla je v současné době asi nejvíc aktuální, co by to bylo? Nebát se světa kolem nás, nebát se Němců, nebát se Evropanů, Evropské unie, nebát se výjít do světa, přijít s něčím novým, ujme se to, neujme, uvidíme. Tahle ta odvaha, tu on měl, ačkoliv do té doby byl jednou v Americe, že jo? Žádnou zkušenost se světem neměl, ale neměl ty české tradiční s prominutím mindráky. Ten pocit malomyslnosti, že nás pořád někdo ohrožuje, že nám chce ublížit. Já jsem slyšel od vysokých politiků, jakmile slyším v Evropské unii, že nám chce někdo pomoct, okamžitě se naježím a čekám, co nám chce provést. No tak s tímhletím prostě štěstí ve světě neuděláme. Odvaha vejít do světa, riskovat, začít iniciativy, které se buď ujmou nebo neujmou. No, tohle to asi nejvíc. A on nebyl žádný světoběžník, ani s řečma na tom nebyl nijak dobře, ale tu odvahu měl. Neměl ten český mindrák. Pane Pitharte, díky, že jste přišel do pořadu v souvislostech. Naschledanou. Naschledanou. Vám děkuji za pozornost a těším se na viděnou příště.